Takže dobrý den, všichni vás vítám u dnešního tutoriálu, jak streamovat se Streamlabs OBS. Aby jsme začali, tak tento odkaz najdete dole v popisku videa. Pomocí tohoto odkazu, když se to dnes vezmeme, já už je tady snad ještě otevřený nemám, ale se tam hodíme. A máte tady download Streamlabs OBS. Když se na to klepneme, tady se nám spustí nějaká instalačka, se nám stáhne. Zkoukne se tady už nemám to tady. To každopádně obyčejná instalace, na tom byste neměli nic dvojitit. To prostě nainstalujete do C-čka, po případě do jiného disku, který si vyberete. A poté vlastně se vám ukáže OBS-ko. To je trošku jako tunel, ale to doufám nevadí. Co dáme takhle, to bude jednodušší. Takže, OBS-ko vypadá takto. Vy, kdo jste už znali OBS-ko z minula, tak asi troška se chytíte. Kdo jste OBS-ko neznal, neboli jste nový, tak to možná o něco bude lehčí, protože tady máte různý dashboardy, další nějaký app story a tak dále, o tom si povíme. Každopádně úplně základní scéna je tady, když si dáte editor. Tady to máte většinou totálně bílý, jo. Takže my si tady uděláme testovací scénu. Nebo tady prostě můžete dát plus. Takže třeba YouTube. Tak, tady té scéně se komu budeme věnovat. Vy tam nebudete mít nic jinýho. Jaj, počkejte, já někomu musím dát ale to. Tady, dobrý. Takže tady té scéně se budeme věnovat. Vy jste nic neviděl, protože tady žádná scéna ještě nebyla tady na tom YouTube. Takže, jakože jsme v tady té scéně, dáme si tady plusko. A tady máte vždycky, co chcete přidat. Tady to, tady ta strana, jsou většinou ty funkce samotného Streamlabsu. To znamená, to je právě že úplně výborný, že to tady je takhle odlehčený. Takže ještě, tady jsou základní věci, které jste znali z minulých OBSek. To znamená image, já nevím, color source, tedy ten prohlížeč, já nevím, display capture a tak dále. Když chcete jakoby mít záznam jenom obrazovky, tak kliknete na display capture. To vám bude snímat úplně celou obrazovku, to znamená monitor. Tady většinou, když už máte nějakou jako existující podobnou tu, tak ji máte tedy vepsanou a můžete si ji přidat jakoby znova třeba do jiné scény, takže tedy dáte existing, ale my chceme nově. Takže se tady napíšeme třeba monitor. Monitor S, protože měl tu 4 monitory, nemám. Tak, tady si potom, když máte víc displejů, víc obrazovek, tak tady si potom vyberete, kterou chcete vlastně mít obrazovku tam. A dáte done. To je všechno. Já ho tady smažu, tady ten, protože už to tady domám. Takže to máme monitor. Pokud chcete snímat pouze hru, což já nevyužívám, ale tady máte Game Capture. A asi ještě můžete změnit to jméno. Každopádně tady si můžete, aby to bralo každou aplikaci, která je ve full screenu, to znamená na velký obrazovce, nebo specifickou obrazovku, kterou si tady potom vyberete, select. Tady si potom vyberete, co z toho by to mělo snímat, jenom pouze. To znamená, že bez kompromisů vám to bude snímat prostě tady to. Pak tady máte foreground, to jenom když zmáčnete nějakou klávesu. Ale s tady tím já nejsem zkamaráděný, já používám prostě klasický monitor. Ať to snímá, co to snímá, snímá to prostě všechno a to mě vyhovuje. Jo, když chci něco ukázat třeba z YouTube a tak, tak prostě nemusím přepínat a tak dále. Takže doporučuji nechat monitor. Teďkon, co vy tam asi nejvíc budete potřebovat, bude, já nevím, třeba webka, že jo, tak tady video capture device. Desátý zase add, já už tady jednou jsem. A takže bych dal jenom existing, vy normálně klasicky byste potom si tady vypsali, já nevím, webka třeba si napíšete a dáte add new source a tady si potom vyberete tu vaši webku, tady si dáte konfiguraci, ukážeme tady na té už fungující webce, já tady dám play, znovu udělám ten. Tak, webka a dáme si tady ten existing, aby jsem tady byl. Jo. Já nevím, já třeba upřednostňuji vlastní nastavení webky, protože ta moje webka má takový podezřelé zvláštní nastavení.
většinou vyjede něco takového. Vy, co máte C922 prostředním webkem, tak vám asi trošku ulehčím. Vypnout si kompenzaci slabého osvětlení, expozici vypnout, tady si nějak nabalancovat, třeba i třeba takhle, aby to bylo prostě plynulý, jo. Na té 500 to je sem plynulý, když už to dáte takhle, tak by to nemělo být moc plynulý. Vidíte, už je to horší a horší. Vidíte s FPSkama, o to jde. Aby se to měli plynulý, a když už jako nemůže nic, tak tady je zisk. Tím se můžete ještě přisvětlit, když jste nějakým tmavým prostředí a tak. Hlavně, což je dobrý, že když třeba, že vám to nebude balancovat, když třeba máte za sebou svítící okno, tak aby se to prostě nestmavilo a věci jste třeba nebyli vidět, jo. To je kvůli tady tomu. Tak, takže to je nastavení kamerky, tady to většinou asi nechte na device default, to bych asi nějak neměnil, v případě jenom tady změnit rozlišení, když chcete třeba mít širší úhel, anebo nějaký menší, ale to už je potom na vás, tím se tady pohrajete. Takže to máme tohle. Potom vlastně ta finální scéna by mohla třeba vypadat takhle, jo. To vlastně právě když nastartuju svůj streamovací, ale to znáte z mých streamů, takže já nevím, tady ten proužek. Ten jsem si vyrobil prostě v ten rámeček jsem si vyrobil ve Photoshopu. Dal jsem tam nějaký pozadí a předepsal jsem si tam co kde je, jakoby to poznamenaný. Pak už jsem se tam jenom prostě doplnil všechny ty věci jako odběry a tak dále. Jako tady na tom právě že, pardon, jsem udělal chybu, že jsem si tady udělal ten YouTube, počkejte, ho tady smažu. Takže uděláme tenhle větší. Chceme si tam něco přidat, to znamená, pro vás asi je důležitý alert boxy. Co jsou alert boxy, určitě víte. Dáte si zase tady add new, já už mě to existuje, takže dám tady. Alert box je vlastně šikovná věcička. A šikovná věcička v tom, že vám vlastně bude upozorňovat, když vám někdo dá nějakou odměnu peněžní, když vám někdo dá follow, když vám někdo dá cokoliv, tady se to dnes nastavíte. Po případě se to ještě donastavuje potom na stránce. Potom, když to budete mít nastavení, třeba si kliknete na tedy donations, tady si něco přednastavíte, tak si tady můžete dát test. Respektive, když tady dáte global a dáte test, počkejte, já si to nějaký to. Tady máte vpravo dole test widgets. Tak si dáme si třeba subscriber. To už je donation. To jsou právě že tady ty alertboxy, což jsou strašně šikovné věcičky. Co vy tady nebudete potřebovat, tak si takhle třeba odkřížkujte pryč, jo. To má to pak zbytečně. Moderator tools, to bych tady asi nechal, to bych tady asi nějak neměnil. Tady tomu se ještě dostaneme jinak. Když budete chtít nějaký něco podobného, co mám já, vyrobíte si ve Photoshopu, tak tady image, add source. Dáte si nový, ale dám zase, že existující. Otevře se nám tady to okno a vy si takhle vyhledáte ten, co jste si vyrobili. Já už ho tady mám na stream. Tak. Takhle se ho chytíte, já nevím, nějak se ho naštelujete a dáte si ho tak, aby vám to pasovalo nahoru. Já, co jsem si udělal, není to na to stream vůbec znát. Když podržíte shift a taháte, tak on se vám to začne takhle jakoby splacaťovat. A já to mám takhle splacaťený pocať. Aby to ledělo s tím, nikdo nepozná, že to máte prostě zmenšený, jo. Zatím se mi nestalo, že by to někdo poznal. A ještě on takhle zašoupil tu kameru, co jsem si takhle udělal, že mě vlastně takhle to vyhovuje. Takže, co dál? Chybí nám tady počet odběrů a takovýhle ty věci. Počet odběrů to vám samotný Streamlabs neudělá. Máte tady ještě to počítadlo třeba, to si taky můžete tam přidat. Dáte na zase existing, vydáte tady to, že jo, já si dám existing. Tak, tady si zase dáte asi twitchový, youtubeový nebo mixerový, podle toho, kde streamujete. A vložíte si to tam, kam chcete, jako v mým případě sem. Tak, co je tady za další věci, to už potom asi vás nechám, abyste si tady nějakostně pohráli, tady ty stream labels, to funguje třeba na ty top donaty, ty jsou takový trošku složitější, protože musíte mít aplikaci, která nebo program, který vám vlastně udělá složku v počítači a aktualizuje to, aktualizuje a on dělá výstupový soubory
a ty soubory vás potom napovídají tomu stream labels, co tady má vypisovat, jo. Takže to je takový složitější a to asi zatím nemusíte dělat, no. Potom jak udělat tady ten počet odběrů, to bych vám taky mohl hodit, tady dáte prohlížeč. Se add, to je zase new, tady se to přejmenujte jako vždycky. A já už to tady mám už jako tady mám udělaný. A já hned prozradím, jak jsem to udělal. Je to taky trošku složitější, jo. Vy potřebujete tady ten odkaz, livecounts.net. Ten si otevřete, jo. Když si to otevřeme, tak tady je click on the channel below to change the channels. My si tady dáme třeba read. Kurva. X, to možná mělo, jasně, super. To jsou naše odběry. A my si vlastně skopírujeme tohle. Jo, tady to. Počkej, ono, to bych nekecal. Ono to je možná přesnější, když si zajdete na YouTube, najdete si svůj kanál. Otevřete si svůj kanál a skopírujete si tady ten link přesně na váš channel. Potom se vrátíte do OBSka. Kde to mám? Tady. A vlastně do toho URL. Počkej, já dělám kraviny. Půjdete do toho Live Counts. Tak. Tady kliknete, hodíte tam ten odkaz, tak tady to se ukáže a teďkon tady to celý nahoře skopírujete a hodíte to sem, do tady to URL. Dáte done a už jako uvidíte, že se vám tady něco objeví. Takhle, ono se vám to ukáže jinak. Já ukážu hned, jak se vám to ukáže, abyste z toho pak nebyli vypleskaný. Ono se to ukáže přesně takhle. Ta stránka, zhruba, jo. Vy musíte udělat, že kliknete pravým na počet odběrů. Dáte si tam filtry, dáte si tam crop pad a color key, jo? Crop pad vám udělá to, že si tady dáte číslička, to má 170, víte, když dáme třeba 50, tak ono se začne ořezávat, 170, jo? 170 a color key, ten si tady naverbujete na barvu, která sedí nejvíc tady té barvě a ona se vyklíčuje. Co znamená vyklíčuje, že se prostě o tom teď odstraní ta barva a vznikne vám tady okýnko. Tím máte počet odběrů udělaný. Tak, s čím bych vám ještě pomohl? Bude určitě... Čekaj, s čím bych vám ještě pomohl? Jo, nějaký tady ty, jak mě tady nahoře, když si dáme scénu, jak mě tady nahoře občas problikává nějaký ty reklamní sdělení, jako já nevím, dej si na co chceš a donate v popisku a takovýhle ty věci. Tak tady mám sdělení vrchní a to je vlastně obrázková prezentace. Obrázkovou prezentaci, tu najdete image slideshow, já jsem zase v tom jiném tom. Hra, já se tady pak musím odebrat. Takže si dáte normálně obrázkovou prezentaci, jo, tady image slideshow. A uděláte si zase ve Photoshopu, si třeba připravíte, tady dáte zase tady to, já dám tohle. A potom Always Play, jasně, to tam už je normálně, Slide Automatic, Fade, tady to si můžete nastavit podle mě, když budete chtít, loopování musí být, a tady si zase nalinkujete, odkud to má být braný, jo, to tady je plus. A tady si dáte direktory a dáte tam celou tu složku, vlastně šablony Office, to ne. OBS Stream Labels asi tady, tam mám danou celou, nebo na stream, tam mám danou celou složku a tam se už jenom potom vlastně promítají ty, tam se jenom promítají už ty obrázky, mám to dělání tak, že vždycky prázdný obrázek a potom je tady ten rozdělení, pak zase prázdný obrázek, aby se to takhle vystřídalo a občas tam nebylo nic napsané, to mám takhle celou udělané. Tak, když už máte tady ty blbosti, tak teďko na důležitý věci. A to, jak si nastavit OBS, tak aby prostě streamovalo a fungovalo. Máte tady vpravo nahoře, jo, ještě mimochodem se pak přihlásíte, jo, to je důležitý. Založíte si account, založíte si účet tady na té stránce. Žádáte login, mě už to asi přihlásí automaticky, jasně. Ale musíte si, jakoby tam bude potom přihlášení a propojíte si to. Když si to nepropojíte, tak když tak se to dělá ještě tady v nastavení. Integrations, už kecám. Account settings tady. A tady si sloučíte, tady, když tak tady ještě ten, jak jste chtěli,
natáčím, to vůbec natáčím. Na výkon to. Já jsem spanikeřil trochu. YouTube, po případě Twitch, po případě Mixer, Facebook, to už je na vás, co se tedy sloučíte, jo. S tím by to pak mělo fungovat. Takže tohle, to je důležitý. Potom ještě, jo, to nastavíme v tom OBSku, abyste věděli. To máte teda založený účet. Tady se potom přihlásíte na ten účet. Kongoj. Tak, přesně tady se potom přihlásíte na ten účet. Tady máte kolečko. General, tady tuším nic jako důležitýho není, tady máte možná tak language, možná je to i čeština. Není to i čeština. Máte tady stream, streaming services, service YouTube, to se teď vlastně musíte vy nastavit. Když to je Twitch, tak je to poměrně jednoduchý. Tam potom musíte jít do Twitche, najít si tam Twitchový klíč, který potom tam vložíte. Jste takzvaný stream key, nebo no, jo, stream key. Tady si dáte YouTubeový primární server a nic už jakoby tady netřeba jako dělat. YouTube Live Dashboard. To si najdete na YouTube, prostě zahájit přímý přenos. A vlastně, když tady kliknete, tady máte název streamu lomeno klíč, tak dáte zobrazit a obsah tady toho, to co je tam, a to jako nebudu ukazovat, protože bych se pak musel měnit, tak vlastně vložíte sem, do tedy toho, jo? A vlastně tady tomu jste skončili, pak outpad. Streaming, to je klasický streamování a recording, mají to tedy takhle krásně rozřazený. Takže my se dáme streaming, takže chceme streamovat. Tady hardware, pokud máte NVIDIA, tak nechte, tak tam dejte NVNC. Pokud chcete, aby se vám to streamování jelo přes procesor, tak tam je 200X264, nebo nějak takhle se to jmenuje. A pokud máte AMDčko, tak je tam ještě, tak myslím, že přes DirectX, ale to bych kecal, jo? To si ověřte, jo, to si ověřte. Rate control to nechci. Bitrate, ten záleží na tom, na jaký rozlišení budete streamovat, jo. Po případě na kolik FPS budete streamovat, tak když máte video, tak tady máte, kolik je základní rozlišení vašeho našeho streamu, respektive toho, vaší obrazovky, standardní rozlišení, a potom to, co má vylít z toho OBSka ven. Takže když chcete, abyste streamovali takzvaně jenom na 720p, tak si tady to překliknete na 1280x720. Tady to je klasický Full HD 1080, že jo, to znáte z YouTube. A tady máte potom FPSka. Na kolik FPS? Poměrně i v pohodě stačí 30 a tady klidně 720p, pokud máte slabší sestavy. Potom už... Tady je někde dokonce kalkulačka. Stream bitrate. Asi kalkulátor. Tady encoding, tady je zrovna na Twitch, ale to je, no to je stejný. Když máte 1080p a 60fps, tak máte mít prey bitrate od 4,5 do 6000. Vám stačí bitrate. Když 1080p, to si vlastně už tady jenom vyčtete, kolik máte mít bitrate a kolik fpsek. To záleží na těch FPSkách a rozlišení, kolik vlastně máte mít potom bitrate. To záleží na vaší rychlosti internetu. To vlastně bych vám tam taky potom mohl dát do toho popisku, ať to nemusíte pak hledat, jo? A to je, jako máte rychlost internetu, to si prostě napíšete speed test a tady máte okla a tady si prostě změříte rychlost internetu. Prostě dáte go a mělo by vám to prostě změřit rychlost internetu. No, nic neděje. Jo, něco tam je. Vlastně, pokud chcete streamovat, tak abyste měli prostě aspoň 5 MB za sekundu, jo. Prostě aspoň to, aby to nějak šlapalo, jo. Samozřejmě jedná se o upload, ne download. Upload musíte mít velký, abyste streamovali, protože vy jakoby vysíláte, odesíláte ven. Takže to bychom měli. Tady to vám dám do popisku. Tady musím nechat, tady to vám taky dám do popisku. Tady to je samotný Streamlabs, dobře. Takže tady to.
To jste doufám pochopili, jak to je s tím videem, jak je to s tím bitratem. Vlastně tady to máte pro to streamování a tady máte natáčení. To znamená, tady na to natáčení si můžete dát větší bitrate, tady mám dokonce 15 000. To natáčení, protože natáčení nic neodesíláte, prostě ten počítač není tak vytížený, takže můžete si dovolit větší bitrate a větší kvalitu videa, jo. Tady je preset kvality, no. Teďkon, abychom se vrhli na audio, tady si klasicky naklikáte třeba repráky, tady mám na číslu 2 mám sluchátka, tady je potom mic jako mikrofon, tady ten, co mám, a potom mikrofon na sluchátkách, a to je všechno, co tady mám. Video, tady jsme byli, hotkeys, tady si můžete dát čím chcete třeba spouštět natáčení, zastavovat streamování, spouštět streamování a tak dále, tady si už tady s tím si klidně jako vyhrajte. A tady už vlastně nic jsem jinýho jako nenastavoval, doporučuji jako nenastavovat, protože potom se vám to rozhádá, je to v prčicích, jo. Tady máte stream delay, to je důležité, když třeba hrajete CS-ko, nechcete, aby prostě oponenti proti vám využívali toho, že streamujete a prostě hráli by proti vám kvůli tomu, že prostě stream snipovali by, takzvaně. Tady si napíšete v sekundách, kolik chcete mít, jak chcete mít velkou odezvu, třeba 20 sekund, a tady to zakřížkujete na enable. Musíte samozřejmě vypnout, zapnout stream, aby se to nějak projevilo, to se neprojeví hned. Scene collections to prostě nic, asi. Mohl bych vám dát asi svoje nastavení, ale já se tady to nevyznám, to bych vám kecal. Notifikace nějaký a tak dále a tak dále. Dá se dokonce remote control, že si můžete to ovládat přes telefon dokonce, to streamování. Je toho dost. Takže ještě abych vám tady vysvětlil, co ještě je tady nahoře. Je tady live. Tady vlastně vám za okamžik asi bude vyskakovat, kdo dal prostě suby, kdo dal nějaký donate, kdo dal follow na Twitchi a tak dále. Nějaký giveaway, když budete dělat spin wheely a tak dále. V editoru jsme byli, tady to znáte. Teams, tady jsou nějaký témata, ty jsou dost šikovný, když třeba neumíte tolik dělat s Photoshopem a tak, tak si tady prostě najdete nějaký téma. Líbí se vám třeba tady to, co rozkliknete a úplně jednoduše si tedy dáte někde, no úplně jednoduše, tady install overlay a tím se vám vlastně nainstaluje a vy si ho tam jenom prostě překliknete. Jo, tady to prostě, udělávám to boxík na kamerku, udělávám to tady ty různý kravinky, máte tady různý scény, to znamená, že starting soon, be right back, a tak dále, jo, to jako už všechno vám to udělá, dokonce vám to potom i nahradí to ty různé notifikace na alert boxech, to znamená, že budou třeba animovaný a tak, bude tam nějaký oheň a jako to mají moc hezky udělaný, jo, když se tady kouknete, tady máte widget Teams a to je přesně to, o čem jsem mluvil, já jsem jeden čas měl i tady to, víte? Takhle to potom vypadá, že třeba někdo vám dal follow, někdo vám dal odběr a tak dále a tak dále a tak dále. Takže to je vlastně Teams, pak tady je App Store, tady máte různý, to jsem v životě nepoužíval, to ten nějaký Monster Cat Music Player a tak dále, GIFy nějaký, ale to já neznám, tady to vám nepomůžu, CloudBot, to taky se přiznám, to jsem taky nepoužíval, Dashboard, je klasika, to, co si otevřete na internetu, tak tady prostě máte to samý a můžete se tady v tom hrabat. Když prostě nechcete dělat v tom OBSku, tak si to ještě můžete, dokonce máte tady třeba widgety, tady máte alert box, chat box, donation goal, event listy, ten kolik je jakoby lidí na streamu, donation ticker, tady prostě z toho si vyberete úplně všechno, jo. Tady třeba ten alert box, máte nějaký dokonce jakoby návody a tak dále. No tady se už taky můžete vybrat, tady máte test follow, tady taky můžete jakoby vy to vyzkoušet, tady si vždycky můžete třeba followy rozkliknout, suby rozkliknout, to jsou YouTubeoví, počkej, teď jsem si to nějaký rozklad, jestli to je YouTubeoví nebo Twitchoví, ale to by mělo být asi YouTubeoví, asi jo.
Jo. A nebo hlavně ono je to asi lepší prostě dělat v tom už přímo tady v tom editoru, no. Když tam máte na tuto aplikaci, to nevidím důvod, proč to dělat přes editor. Takže vlastně to by mělo být asi všechno. Kdybyste měli nějaký jakýkoliv dotazy, tak prosím vás napište do komentáře. Já vám s tím pomůžu, napíšu, prostě jak budu moct, tak hned odepíšu. A doufám, že vlastně... Jo, ještě jsem zapomněl zmínit, když máte třeba nějaký intro, jo? Jakože fakt intro video, tak tady si děláte novou scénu. Když se zadáte jakoby intro only, třeba. A pak to si rozkliknete, tady zase budete mít bílo tím pádem a dáte si takhle. A tady máte... kde bylo video? Media source. Media, no. Tady máte MP4 a prostě to máte vždycky kodeky, jaký to platí, to umí. Tady si zase dám tohle. Dobrý, ať nám to nehraje. Tak. Tady prostě si zase najdete, kde to máte to. Tady jestli to se to má opakovat a tak dále a tak dále a tak dále. Tady to, že když jakoby skončí to vaše intro, tak aby se to jakoby fakt nepouštělo znova a tak dále. Takže to si teda tak nastavíte třeba podle mě, to už je fuk. A potom vlastně, když překliknete na to intro, tak se stane tohle. Tak dobrá, já pevně doufám, že se vám tady to video líbilo a že podle tady toho si spustíte svoje vlastní streamování, po případě, kdybyste měli jakýkoliv problémy, jak jsem říkal, klidně napište. Zkusím vám co nejrychleji odpovědět. Takže se mějte fajn a děkuji, že jste sledovali tohle video. Čau.